Je 17 hodin. Den končí. A vy znovu otevíráte bankovní aplikaci, díváte se na zůstatek a ten starý známý pocit vás svírá na hrudi. Není to panika. Je to horší než panika. Je to němá rezignace, onen vnitřní hlas, který říká, tak to prostě je. Nikdy se to nezmění. Nikdy se to nezmění. Dnes jste pracovali. Snažili jste se. Udělali jste vše, co bylo ve vašich silách, a přesto číslo na obrazovce neodráží velikost úsilí, které jste vynaložili. Dovolte mi, abych vám teď, dříve než cokoliv jiného, něco řekl. Problém není ve vašem úsilí. Problém spočívá v něčem mnohem hlubším, co samotné úsilí nikdy nevyřeší. Je v blokádě, která působí na úrovni přesvědčení, na duchovní úrovni, na úrovni energetického pole, které projektujete do všeho, čeho se dotknete. A tato blokáda má své jméno, identifikovatelnou příčinu. A co je nejdůležitější, má řešení. Dnes vám odhalím duchovní dekret 17.00. Dekret, který, je-li vysloven se skutečným záměrem ve správný čas a se správným vnitřním nastavením, začne hýbat polem prosperity ve vašem životě způsobem, který budete moci pozorovat v následujících dnech. Ale než se dostaneme k dekretu, musím vám ukázat, proč funguje. Protože pokud budete vyslovovat slova, aniž byste rozuměli mechanismu za nimi, výsledek bude nulový a vy si zasloužíte rozumět tomu, co děláte a proč. Zůstaňte až do konce, protože uprostřed tohoto videa odhalím, co je největší duchovní blokádou prosperity, která tiše působí v životě těch, kteří hodně pracují a stále zůstávají bez finančního výsledku. A až ji rozpoznáte, pochopíte mnohé o své historii s penězi. Nejprve musí proběhnout upřímný rozhovor o vztahu mezi spiritualitou a penězi v Brazílii. Protože tento vztah je zmatený, rozporuplný a plný vrstev, kterých se nikdo neodváží dotknout přímo. Na jedné straně existuje velmi silné náboženské dědictví, které spojuje bohatství s hříchem. Myšlenka, že peníze jsou kořenem všeho zla, že bohatý nevejde do království nebeského, že materiální utrpení je důkazem duchovní ctnosti. Tato vize pronikla tak hluboko do brazilské kultury, že většina lidí si v sobě zcela nevědomně nese přesvědčení, že být dobrý a být prosperující jsou věci, které nejdou dohromady. Že aby byl člověk duchovně požehnán, musí být materiálně chudý. Na druhé straně existuje vlna teologie prosperity, která zašla do opačného extrému a začala používat víru jako stroj na peníze, jako by Bůh byl vesmírnou bankou, která na převody víry odpovídá automatickými finančními převody. Ani jedna z těchto vizí vám neslouží a ani jedna není úplná. Vize, která skutečně funguje, která je v souladu s nejhlubšími duchovními tradicemi a kterou potvrzuje neurověda a psychologie, je mnohem sofistikovanější. Peníze jsou energie. Jsou prostředkem směny, který proudí nebo se blokuje podle vnitřního stavu toho, kdo je hledá. Nikoliv magií, skutečnou dynamikou pole, kognice, chování a souladu mezi tím, co si člověk myslí, co cítí a co dělá. Když existuje vnitřní konflikt ohledně peněz, když je vědomně chcete, ale nevědomně věříte, že si je nezasloužíte, že vás zkazí, že vás vzdálí od těch, které milujete, nebo že jsou nad rámec toho, co můžete mít, tento konflikt blokuje tok. A žádný dekret, žádná modlitba a žádné úsilí navíc nevyřeší blokádu, která působí na úrovni neprozkoumaného přesvědčení. Proto musí dekret 17.00 přijít po vnitřní očistě. A to je přesně to, co se nyní stane. Existuje výzkum vedený profesorkou Carol Dweckovou ze Stanfordovy univerzity, který změnil způsob, jakým psychologie chápe lidský potenciál. Identifikovala dva typy nastavení mysli. Fixní nastavení mysli a růstové nastavení mysli. Fixní nastavení mysli věří, že schopnosti jsou dané a neměnné. Narodili jste se s tím, co máte, a dojdete tam, kam můžete. Růstové nastavení mysli věří, že schopnosti se rozvíjejí úsilím, učením a vytrvalostí. Že výchozí bod neurčuje bod cílový. Dwecková prokázala, že nastavení mysli není jen postoj. Doslova formuje rozhodnutí, která člověk činí,
rizika, která je ochoten podstoupit, příležitosti, které rozpozná nebo ignoruje a výsledky, kterých v průběhu času dosahuje. V oblasti prosperity se fixní nastavení mysli projevuje přesně jako onen hlas, který jste slyšeli, když jste v 17:00 otevřeli bankovní aplikaci. Tak to prostě je. Nikdy se to nezmění. Nikdy se to nezmění. Tento hlas nepopisuje realitu. On realitu vytváří, protože to, co nervový systém považuje za pravdivé, bere jako směrnici pro chování. A chování vedené tímto přesvědčením systematicky potvrzuje to, co přesvědčení již očekávalo. To je to, co psychologové nazývají sebenaplňujícím se proroctvím. Věříte, že nebudete prosperovat, takže se nevědomně vyhýbáte rizikovým situacím, které by vás k prosperitě mohly dovést, a výsledek potvrdí původní přesvědčení. Cyklus se uzavírá, opakuje se a prohlubuje se. Duchovní dekret 17:00 nejsou magická slova. Je to každodenní praxe, instalace nové směrnice do nervového systému. Směrnice, která říká mozku a duchovnímu poli: jsem otevřený, jsem schopen, zasloužím si to. A na základě toho jednám. Existuje však hlubší blokáda než fixní nastavení mysli. Blokáda, která nepochází jen z vaší osobní historie, ale z vaší rodové linie. A slíbil jsem vám, že tuto blokádu odhalím. To přichází právě teď. Pokud cítíte, že tento obsah přichází v pravý čas, přihlaste se k odběru kanálu a aktivujte zvonek. Práce, kterou zde děláme, jde mnohem dál než za povrchní motivaci. Je to skutečná transformace z kořeny. Největší duchovní blokáda prosperity, která působí v životě těch, kteří hodně pracují a stále zůstávají bez finančního výsledku, se nazývá nevědomá loajalita k chudobě rodové linie. Jedná se o koncept systémové psychologie a rodinných konstelací, který vychází z desetiletí klinické práce s rodinami z různých kultur. A je obzvláště relevantní v Brazílii, kde si většina rodin po generace nesla zkušenost chudoby, nedostatku a boje o přežití. Funguje to takto. Když jste potomkem rodiny, která žila v chudobě po generace, vaše nevědomí si vyvine hlubokou loajalitu k tomuto příběhu. Ne proto, že byste si to vybrali, ale proto, že sounáležitost je primitivní instinkt. A patřit k vaší rodině, k vaší původní skupině, znamená na určité nevědomé úrovni být jako oni. Takže když začnete prosperovat, když peníze začnou přicházet v množství, které přesahuje to, co znala vaše rodina, něco uvnitř vás pocítí nebezpečí. Nikoliv skutečné nebezpečí. Symbolické nebezpečí, že vyčníváte, že rostete nad rámec toho, kam vyrostla vaše původní skupina, že se stáváte jinými než vaši blízcí. A toto symbolické nebezpečí generuje sabotáž. Peníze utratíte dříve, než je ušetříte. Činíte špatná finanční rozhodnutí právě ve chvílích, kdybyste mohli postoupit vpřed. Zaplétáte se do situací, které spotřebovávají zdroje, jež jste budovali. Jste štědří až do bodu vlastního schudnutí, abyste se nevzdálili od těch, kteří zůstávají na stejné finanční úrovni. To není morální slabost. Je to nevědomá loajalita působící jako mechanismus sounáležitosti a lze ji překonat pouze tehdy, když je pojmenována, rozpoznána a vědomě zpochybněna. Otázka, která tento vzorec odblokuje, zní: škodí moje prosperita někomu z mé rodiny? Upřímná odpověď je ve většině případů ne, ale nevědomí jedná, jako by škodila. A dokud se tomuto přesvědčení nepostavíte přímo, bude nadále působit. Prosperovat neznamená zradit svůj původ. Znamená to uctít vše, co vaši předkové vybudovali, tím, že dovedete rodovou linii na vyšší úroveň. Znamená to říci: dělali, co mohli, s tím, co měli. Já dělám, co mohu, s tím, co mám. A to, co mám, je víc, protože oni přišli první a vyšlapali cestu. To je redefinice rodové linie. A to je půda, na které musí být postaven dekret 17:00, aby měl skutečný účinek. Nyní si promluvme o čase. Proč 17:00? Není to náhodné. A stejně jako čas 05:55 představuje otevření dne, čas 17:00 představuje uzavření denního cyklu. A tento moment
má specifický duchovní a neurologický význam, který většina lidí zcela promarní. V 17:00 culak pracovní den končí nebo je ve své závěrečné fázi. Mozek zpracovává objem informací, rozhodnutí a interakcí, které zažil od rána. Nervový systém začíná přecházet z aktivního režimu do režimu zpracování a integrace. Je to moment, kdy mysl začíná provádět nevědomou bilanci dne, co se stalo, co fungovalo, co nefungovalo. Pokud necháte tuto bilanci proběhnout na autopilota, převládne negativní zkreslení, o kterém jsem se zmínil v jiném obsahu. Mozek bude mít tendenci soustředit se na problémy, frustrace, na mezery mezi tím, kde jste a kde chcete být. A uzavře den v tomto emočním stavu, který kontaminuje spánek, sny a následně i stav, ve kterém se zítra probudíte. Dekret 17:00 tohoto autopilota přerušuje. Je to záměrný zásah v momentu přechodu dne, který přesměrovává bilanci od negativního ke konstruktivnímu, od minulosti k budoucnosti, od nedostatku k otevřenosti. V mnoha duchovních tradicích je podvečer považován za moment zvláštní síly. V judaismu den začíná při západu slunce, nikoliv za úsvitu. Myšlenka je taková, že přechod ze světla do tmy, následovaný návratem světla, představuje cyklus smrti a znovuzrození, který strukturuje celou existenci. Podvečer je portálem mezi dvěma časovými světy. Je to moment přechodu, který jako každý moment přechodu nese sílu pro toho, kdo jej používá vědomně. V islámu se modlitba asr koná uprostřed odpoledne, před západem slunce, a je považována za jednu z nejcennějších modliteb dne, s hadísy popisujícími její důležitost pro rovnováhu života věřícího. V brazilském lidovém katolicismu je Anděl Páně v 18:00 tradicí zastavení a modlitby, která ač ji dnes praktikuje málo kdo, po staletí uchovávala myšlenku, že podvečer si zaslouží specifickou duchovní pozornost. Dekret 17:00 vychází ze stejného principu. Podvečer jako portál a vy jako ten, kdo se rozhodne jím projít vědomě. Nastal čas. Pojďme k samotnému dekretu. Dekret 17:00 má 7 afirmací. Číslo 7 není dekorativní. V numerologii a v různých duchovních tradicích 7 představuje úplnost, dokončený cyklus, totalitu. Dekret o 7 afirmacích o prosperitě pokrývá celé pole toho, co je třeba aktivovat. Mysl, srdce, tělo. Energetické pole, rodovou linii, účel a akci. Před přečtením dekretu zásadní instrukce. Dekret nefunguje jako mechanická recitace. Každá afirmace musí být vyslovena nebo myšlena s plnou přítomností, s pauzou mezi nimi. Se záměrem cítit to, co je říkáno, nejen to říci. Pokud u některé afirmace pocítíte vnitřní odpor, pokud hlas uvnitř vás řekne, že to není pravda, je to přesně ten bod, na kterém je třeba pracovat. Ignorujte odpor. Poznamenejte si ho. Je to cenný údaj o tom, kde se nachází blokáda. První afirmace zní: jsem kanálem prosperity, nikoliv konečným cílem. Peníze skrze mě proudí, aby vytvářely dobro ve světě a já jim dovoluji vstupovat a svobodně obíhat. Tato afirmace ruší přesvědčení, že prosperita je sobecké hromadění. Repozicionuje vás jako nástroj, nikoliv jako cíl. A toto přemístění snižuje nevědomý odpor těch, kteří spojují bohatství s hříchem nebo se zkažeností charakteru. Druhá afirmace zní: ctím svou rodovou linii tím, že překonávám její hranice. Prosperovat neznamená vzdálit se od svých blízkých. Znamená to dovést svou rodinu na vyšší úroveň. Tato afirmace pracuje přímo s nevědomou loajalitou k chudobě rodové linie, o které jsme diskutovali. Redefinuje růst ze zrady na čest. A tato redefinice se musí dít opakovaně, s důsledností, aby nevědomí začalo přepisovat starou směrnici. Třetí afirmace zní: uznávám příležitosti, které ke mně dnes přicházejí. Má mysl je otevřená, mé oči jsou vycvičeny vidět to, co jsem dříve ignoroval. Tato afirmace aktivuje to, co neurověda nazývá retikulární aktivační systém, což je část mozku zodpovědná za filtrování toho, co se dostává do vědomí. Když tvrdíte, že rozpoznáváte příležitosti, doslova dáváte mozku pokyn, aby při zpracování dne
Upřednostňoval informace související s příležitostmi. Je to jako vyměnit filtr u fotoaparátu. 4. afirmace zní: dnes uvolňuji jakoukoliv zášť ohledně peněz. Uvolňuji hněv vůči těm, kteří mi dluží, stud za to, co jsem ztratil, strach z toho, co mi může chybět. Jsem svobodný k přijímání. Toto je nejvíce katarzní afirmace dekretu a je nejpotřebnější, protože zášť ohledně peněz, ať už je to hněv na ty, kteří vám způsobili ztrátu, stud z minulých dluhů nebo strach z opakování finančních selhání, blokuje pole přijímání. Nemůžete přijímat prosperitu s rukama sevřenýma v pěst hněvu. Záměrné uvolnění otevírá pole. 5. afirmace zní: zasloužím si žít v hojnosti. Nikoliv pro zásluhy, které jsem dobil, ale proto, že jsem dítětem Stvořitele, který stvořil vesmír neomezené hojnosti. Můj nedostatek je příběh. Hojnost je realita. Tato afirmace pracuje s přesvědčením o zasloužení, což je jedna z nejhlubších a nejběžnějších blokád. Většina lidí na určité úrovni věří, že prosperita je něco, co musí být zaslouženo výkonem. Ale učení seriózních duchovních tradic je jiné. Hojnost je přirozený stav stvoření. Nedostatek je kontrakce způsobená strachem, omezujícím přesvědčením, energetickou blokádou. Nemusíte si zasloužit to, co je již vaše správa stvoření. 6. afirmace zní: každý čin, který dnes od 17:00 učiním, nese záměr prosperity. Každý rozhovor, každé rozhodnutí, každý pohyb je v souladu s tím, co buduji. Tato afirmace spojuje duchovní s praktickým. Protože dekret bez akce jsou jen slova. Duchovní prosperita a materiální prosperita nejsou oddělené světy. Setkávají se v souladném jednání, v rozhodnutí učiněném s jasností, v rozhovoru vedeném se záměrem, v pohybu vykonaném s účelem. A 7. afirmace zní: nyní děkuji za prosperitu, která je na cestě. Přijímám ji s vděčností dříve, než ji uvidím, protože víra je jistota toho, v co doufáme, a přesvědčení o tom, co ještě nevidíme. Tato afirmace, inspirovaná přímo listem Židům, kapitola 11, verš 1, je aktem uzavření dekretu. Předběžná vděčnost není naivita. Je to nejsilnější vibrační stav pro přitahování výsledků. Když děkujete za něco, co ještě nedorazilo, signalizujete poli, že o výsledku již bylo rozhodnuto. Že vaše víra nezávisí na předchozím důkazu, aby existovala. To je dekret 17:00. 7 afirmací. Může to trvat 5 až 10 minut, když se to dělá s plnou přítomností. Dejte tomuto videu, to se mi líbí. Nejen abyste pomohli kanálu, ale jako gesto závazku vůči sobě samým, že tento dekret aplikujete ještě dnes. Nyní musím mluvit o rozdílu mezi tím, když dekret uděláte jednou, a vytvořením konzistentní praxe. Protože tento rozdíl je přesně to, co odděluje ty, kteří transformují svou finanční realitu, od těch, kteří něco zkusí na týden a vzdají to. Lidský mozek funguje na principu opakování, nikoliv intenzity. Jediná intenzivní zkušenost může vytvořit dočasnou neurální stopu. Ale je to konzistentní opakování, i když je každé jednotlivé sezení jednodušší a méně dramatické, co vytváří skutečný přepis vzorců. Neurovědci tomu říkají neuroplasticita. Schopnost mozku reorganizovat se a vytvářet nové neurální cesty v reakci na nové opakované podněty. Pokaždé, když praktikujete dekret se skutečným záměrem, doslova vyřezáváte nové cesty ve svém mozku. Každé opakování činí cestu širší, snazší k průchodu, automatičtější. To znamená, že v prvních dnech bude dekret vyžadovat vědomé úsilí. Bude se zdát umělý. Může se objevit odpor, pochybnost, pocit, že klamete sami sebe. To je normální. Je to starý systém bránící se novému. Není to znamení, že to nefunguje. Je to znamení, že to funguje, protože odpor se objevuje pouze tehdy, když se něco mění. Doporučení je 21 dní každodenní praxe v 17:00. Nikoliv pro mysticismus čísla, ale proto, že výzkum formování návyků naznačuje, že toto je minimální rozumná doba, aby se nové chování začalo pro většinu lidí automatizovat. Po 21 dnech dekret přestává být úsilím a stává se stavem. Přestává být praxí a stává se identitou.
A právě když se stane identitou, začnou se vnější výsledky objevovat konzistentněji. Protože jste se změnili uvnitř, a to vnější odpovídá tomu vnitřnímu. Vždy. Musím vám říci o něčem, co se nevyhnutelně stane, když někdo začne vážně pracovat s polem prosperity. Fenomén, který se zdá rozporuplný, ale je naprosto předvídatelný pro ty, kteří rozumějí tomu, jak systémy fungují. Když se začnete měnit vnitřně, když začnete instalovat novou směrnici hojnosti do svého pole, okolní systém začne klást odpor. Věci se zdají horší, než se zlepší. Objevují se situace, které testují přesně to, co se snažíte změnit. Neočekávaný výdaj, obchod, který padne, příležitost, která se nezhmotní tak, jak jste očekávali. To není trest, je to test. Je to vesmír ověřující, zda je vaše nové přesvědčení skutečné, nebo zda je příliš křehké, aby vydrželo tlak. Protože přesvědčení, které funguje jen tehdy, když je vše v pořádku, není přesvědčení. Je to preference. A preference poli nepohybují. Skutečné přesvědčení je to, které se udrží, když se objeví opačný důkaz. To, které říká, vím, že se to změní, vím, že jsem v procesu. Tato turbulence nedefinuje cíl, je součástí plavby. Pokud projdete tímto obdobím počáteční turbulence a udržíte si dekret, udržíte si praxi, udržíte si vnitřní stav otevřenosti a vděčnosti, dorazíte na druhou stranu jiným způsobem. A druhá strana je místo, kde vnější výsledky začínají odrážet novou vnitřní realitu, kterou jste vybudovali. Napište teď do komentářů, jste ochotni se zavázat k 21 dnům dekretu 17/0? Stačí napsat ano do komentářů, protože tento veřejný akt závazku je již součástí praxe. Je to již prohlášení a prohlášení mají v poli svou váhu. Promluvme si nyní o konkrétních akcích, které musí dekret doprovázet. Protože spiritualita bez akce je paralýza a akce bez spirituality je vyčerpání bez směru. První konkrétní akcí je reorganizace vašeho vztahu k penězům v každodenním životě. To znamená pravidelně sledovat svá čísla. Vědět přesně, kolik přichází, kolik odchází a kam to jde. Mnoho lidí, kteří mají blokády prosperity, se nevědomně vyhýbá přímému pohledu na finanční čísla. Otevírají banku s úzkostí nebo se vyhýbají jejímu otevření po celé dny. Toto vyhýbání se je symptomem blokády a blokádu vyživuje. Nemůžete transformovat to, čemu nejste ochotní čelit. Druhou akcí je identifikace a eliminace úniků. Nemluvím jen o zbytečných výdajích, i když i ty jsou součástí. Mluvím o vztazích, které odčerpávají vaše zdroje, o závazcích, které jste přijali z viny a které nepřinášejí návratnost, o situacích, kde nadále investujete energii a peníze, protože se bojíte přiznat, že to nefunguje. Každý únik, který uzavřete, uvolňuje energii pro to, co skutečně může růst. Třetí akcí je vytvoření každodenního fyzického aktu prosperity. Něco malého, ale konzistentního, co signalizuje vašemu nervovému systému, že jste v režimu budování. Může to být spoření symbolické částky každý den, i když malé. Může to být věnování 1 hodiny týdně rozvoji dovednosti, která zvyšuje vaši tržní hodnotu. Může to být obchodní rozhovor, který jste odkládali. Samotný akt nemusí být grandiózní. Důležitá je konzistence a záměr za ním. A čtvrtou akcí je desátek vděčnosti. Jedná se o praxi, která pochází z různých duchovních tradic, včetně judaismu a křesťanství, a která má velmi solidní duchovní i psychologickou logiku. Když dáváte, když vyčleníte část toho, co máte, na něco většího, než jste vy sami, lámete mentalitu nedostatku na nejhlubší úrovni. Říkáte tím konkrétním činem, že vaše pole není uzavřené, že máte dost na to, abyste dávali, a že důvěřujete, že to, co obíhá, se vrací. Desátek nemusí být náboženský, aby fungoval. Může být pro instituci, které věříte, pro osobu, která to potřebuje, pro sociální projekt, který vám dává smysl. Důležité je, aby byl činěn s vděčností a záměrem, nikoliv s pocitem povinnosti nebo nákupu duchovního výsledku.
Na závěr tohoto videa vám chci zanechat perspektivu, která integruje vše, co jsme zde viděli. Prosperita není stav, kterého dosáhnete a automaticky si jej udržíte. Je to pole, které kultivujete každý den záměrem, praxí a souladným jednáním. Dekret 1700 není zkratka. Je to kultivační praxe, jako zalévání rostliny. Nezalijete ji jednou a nečekáte, že budete sklízet navždy. Zaléváte každý den a rostlina roste. Váš bankovní účet je viditelným výsledkem neviditelného pole, které kultivujete nebo zanedbáváte. Když se změní pole, změní se výsledek. Ve většině případů nikoliv okamžitě, ale progresivně, takže za 6 měsíců, za 12 měsíců se ohlédnete zpět a nepoznáte vzdálenost, kterou jste ušli. A čas 17:00 není detail. Je to moment dne, kdy uzavíráte cyklus a deklarujete záměr pro ten příští. Je to bod obratu mezi tím, co bylo, a tím, co bude. Každý den máte toto okno. Každý den si můžete vybrat, zda jim projdete vědomně, nebo jej necháte projít na autopilota. Volba se činí každý den v 17:00 a začíná dnes. Přihlaste se k odběru kanálu a aktivujte zvonek. Sdílejte toto video s někým, o kom víte, že je finančně zablokován a kdo hledá cestu ven, která jde nad rámec konvenčních rad o osobních financích. Tento obsah může být přesně tím, co tato osoba potřebovala, aby se začala na problém dívat ze správného úhlu. V komentářích mi napište, která ze 7 afirmací dekretu ve vás vyvolala největší odpor. Kde jste cítili největší nepohodlí, když jste ji četli? To je ten nejcennější údaj, který mi můžete dát, a je to také nejcennější údaj, který můžete mít sami o sobě. Uvidíme se u příštího videa. A pamatujte, dnes v 17:00 je pole otevřené. To, co v tomto momentu vyslovíte, vyslovte se záměrem a s vírou. Protože rozsudek, který vynášíte nad svým životem, je ten jediný, na kterém skutečně záleží.